Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. To je zase neskutečná mediální manipulace. Média se po víkendu hystericky radují. Říkají, že krajně pravicová francouzská národní fronta, kterou vede Marine Le Pen, ve francouzských krajských volbách propadla, neuspěla, prohrála. Takové jsou titulky. Jaká je ale skutečná pravda? Pravda, kterou se vám bojí říct. Národní fronta zaznamenala ve skutečnosti největší historický volební úspěch a je volbami potvrzené, že se stala nejsilnější stranou. V některých krajích dosáhla dokonce 40 až 48% všech hlasů. Ve druhém kole voleb získala 6 milionů 800 tisíc hlasů francouzských voličů, tedy o 800 tisíc více než před týdnem v prvním kole. A ve výsledku získala 356 křesel regionálních poslanců, což znamená o 239 křesel regionálních poslanců více než oproti posledním volbám v roce 2010. Jedná se tedy o nárůst poslaneckých mandátů v krajských zastupitelstvech o více než 300%. To znamená podle médií neúspěch? Novináři buď neumí počítat, nebo umí a lžou schválně. Co myslíte? Le Pen nakonec nevyhrála, to je pravda, ale oproti posledním krajským volbám strojnásobila volební výsledek, zatímco ostatní partaje značně oslabily. V tomto ohledu je jednoznačným vítězem Marine Le Pen. Neplatí tedy ani nadšené volání médií, že voliči řekli francouzské národní frontě ne. To naopak začínají masově říkat ostatním skorumpovaným partajím. K tomu, aby Marine Le Pen nevyhrála volby, stačily dvě věci, na které voliči nemají vliv. V prvé řadě volební systém, který přepočítává hlasy a to, že vítěz bere vše. A také bezprecedentní opoziční smlouva, kdy se levicoví socialisté a pravicoví konzervativci dohodli na společných kandidátech pro druhé kolo volby. Musím říct, že tohle vítězství má jeden velmi příjemný bonus. Vládní strany, to jest obě strany, které dosud Francii v historii vládly a které se tak jako u nás tvářily jako pravice a levice, se dnes oficiálně a veřejně spojily. Mnozí novináři píší, že to je vítězství demokracie. Vítězství to ještě není, protože obě korupční a zprofanované strany, které vyhrály, se demokracii brání zuby nehty. Ale díky jejich opoziční smlouvě a politickým kšeftům dnes daleko více lidí prohlédne a skutečnou demokracii bude stále silněji žádat. Jediný, kdo ji dnes nabízí, je naopak Národní fronta, která má v programu přímou demokracii, v prvé řadě zákon o referendu. I proto už nemá smysl polemizovat s dehonestujícím přívlaskem krajní pravice. Krajní a nedemokratické strany jsou ty, které proti demokracii prokazatelně bojují a po desetiletí ji brání. Tak jako v České republice, to jsou ty strany a politické elity, které se v současnosti dělí o moc ve státě. A jen v této souvislosti připomenu, že tato vláda ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL mě ve sněmovně zamítla můj zákon, jak můj zákon o širokém referendu, tak mi zamítli i můj zákon o přímé volbě a odvolatelnosti politiků a také mi zamítli můj zákon o osobní hmotné a trestní odpovědnosti vrcholných politiků. Je to demokratické jednání vůči občanům? Věřme, že jejich autokracii bude brzy konec. A jak ve Francii, tak i v České republice budou vládnout ti, kterým země a stát patří, tedy občané. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, tak prosím sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které v českých zmanipulovaných a cenzurovaných médiích nezazní. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme při sobě.